zápase o druhé místo tabulky byste čekali, že domácí fanoušci budou pořádně slyšet, ale v zápase proti Liberci tomu tak úplně nebylo. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.